Rychnovské klenotnictví Kovaříčková připravilo v říjnu originální soutěž pro své zákazníky. Za každý nákup nad 500 korun získali slosovatelná čísla a mohli vyhrát krásné šperky. První cena je zlatý šperk ze 14 karátového zlata, který je doplněn zirkonem, kamenem. Druhá cena je krásný stříbený náramek a třetí cena je šperk z oceli se svárovského komponentem. Losovali sami zákazníci a šéf redaktor Rychnovského zpravodaje Mirek Hofman. 46. Na losování si přišel dohlédnout i zákazník Štěpán Komzala. Zní to neuvěřitelně, ale s chodou okolností i sám vyhrál. V klenotnictví koupil zlatý prstínek pro svoji manželku. Teď si odnesl třetí cenu. Je to svárovského komponent v nerez oceli. Je to náhrdelník krásný. Mm -hmm. to přidám tomu prstínku, a mám to. Klenotnictví Kovaříčková má dvě prodejny na Panské a Svatohavelské ulici. V listopadu už tradičně začínají vánoční nákupy. Hit letošní vánoční sezóny budou z hodinek značka DOXA. Máme tady už připravené jedny jediné hodinky v celé republice, protože DOXA má výročí. Takže limitní hodinky ve zlatě, krásné, úžasné. Co se týká šperku, tak tady budeme mít krásné. Krásné šperky z bílého, ze žlutého zlata, originální šperky doplněné diamanty a samozřejmě velkou, velkou úžasnou škálu stříbrných šperků. Klenotnictví Marie Kovaříčkové má v Rychnově velkou tradici. Je to místo, kde se setkává elegance s poctivým a profesionálním přístupem.